Turbo, ke mně! Turbo! Na, Turbo. Či co děláš? Já volám na psa. No a tohle je taky Turbo a na rozdíl od psa ti to uklidí. No to bych chtěla vidět, když mám venkovního psa, jestli mi tenhle Turbo doma uklidí. No, tak schválně se pojďte podívat, Lenka mi nevěří, ale až uvidíte, co všechno umí, tak se možná rozhodne, že odejde domů úplně s jiným Turbem. Tak si ho zkus, co vidíš? Pěkný belík a pedál na ždímání a moc se mi líbí, že to jde zlehka. No a víš, co se mi stalo s klasickým mopem? Tak dlouho jsem vytírala a podlaha byla mokrá, on nebyl dostatečně vyždímaný, že možná, že ta podlaha nebyla tak kvalitní, ale zkrátka po čase se ty spáry nějak provoštily a nadzvedly, zkrátka zničená podlaha a to se ti u toho stát nemůže. A vidím praktickou teleskopickou tyč a hlavici, to já znám, ta bílá vlákna, to je 100% mikrovlákno a červená jsou z abrazivního materiálu, který je na takovou tu odolnější špínu. Taky vím, že ta hlavice se dá vyprat na 40 normálně v pračce. No super, ale víš, co mě dostalo? Že tohle jenom za pomoci vody odstraní až 99% bakterií a virů. A dokonce jsem četla, že E. coli, zlatého stafilokoka, bovinní koronavirus, dřevěných podlah a zlažby. Hele, a já jsem se někde dočetla, že nemusím používat nějaký saponát, že stačí jenom voda. A taky se mi moc líbí podélné madlo, protože s tím kbelíkem se líp manipuluje a líp se vylejvá voda. No právě na to tady máš tu speciální výlevku, takže vyleješ a nic nerozliješ. A víš, co mě teď napadlo? Mně by se hodily ty hlavice dvě, prodávají se v tom setu? Ne, ale můžeš si koupit úplně v pohodě náhradní. Tak co, vyměníš? Když si od začátku věděla, že ne, že pes je přeci jenom na prvním místě, ale přiznávám, že ten mop by se mi hodil i doma. Jenže tenhle, ten je můj. Ale pokud si ho chceš objednat, tak můžete na vyleda.cz anebo v běžné obchodní síti.